Hlavně klídek, protože... To bude tlak. Tady je začátek, vlastně. Tohle je takový jako handlej, který je celkem živej. Jedno s druhým. Co? What we are? I'm president. Kamču, co se tady děje? Dobré, jdeme tady doprava, tady si dáme takový jakože rehabilitační. Ano, tady bych to udělal přímo. Je, jestli pijou, kde chci pijou? Co je? Co jsi říkal, nech to, fakt nebudeš to takhle hrotit. Máme lůd, klid, nebudem to takhle hrotit. S vodkou. Ne, to je to nejlepší, co můžeš potkat v Ostravě. Co to je? To je ten nejlevnější Big Shock z Polska. No, Big Shock. A ten nejlevnější Polska. A Big Shock pijem. A je to zajímavý. Protože to stojí 66 korun, 4 panáky. Tak exni to, exni to. Jdeme za DJM Lovou. No je tady jak doma. Akorát jeho přítelkyně mi řekla trošku něco jiného. A přemýšlím, jestli tam kopnou nebo tam vylít. Tady, co tu žije dneska nejvíc? Všude, Raško, všude? Dobré. A kde nejvíc? Tam to žije. Tam to žije? Dobré, dík. Že co? Kde? Tam je to c***. Tam je to c***. Nesku***. Kam? Co tady děje, bo? Musíme se projít po studovní. Chápete? Kam jdete? Na nádraží a potom půjdeme zpátky. Na nádraží, ale tam nic není, Pepo. Podíváme se na... Pepo! Tam nic není. Marek, no, co tam bude? No, to máte. No, tak jdem do Ečka, ne? Co? To je spíš. To tam. Hej. Kam on tady nemá stojí v měšťáci a on na něho huká, chápeš? Chyťte si ho! Chyťte si ho! Dej mu! Co je? Natoč to, toč to! Toč to! Ty bys mi měl dát kameru! Dám. Čet, kdo chce být se mnou? Nechce, vole. Dám, prosím. Dám, starý. Co? Nic moc. Braško. Máš drobné? Já nemám ani. Dej mu starému. Ne, já mám nějaký. Zarej nám. Počkej, Kastaně, já ti dám nějaký. Máš? Dej. Braško, nemám víc. Promiň, já se ti omlouvám, Vlasko. Promiň. Vlasko. Tam máš? Děkuji. Není za co, pojď Braško, hraj. Pojď. Pojď Braško. Ale jsi včera bol. A jedem. Pojď se mi, pojď. Ale dobře hraje, čet. Dobré? Pojď. Braško, hlavně ať ti je teplo, víš co? Měj se, čau, gang. Čarodějnice, juj. Černé čarodějnice, chápeš? Twitch stream, this is correct, ok? Tam je. Počkej, zda. Tak promiň, omlouvám si ti, jo? Ne, ty jsi řekl pozor zlatíčko, a pak že, tak mi máš říct uhni. No však jo, mi se nelíbilo, že jsem jí neřekl pozor zlatíčko. Dobře jsem to řekl. Ano. No, ale... Ty nepřejem si, abys tady, natáčel. Tady to je ono, dívej. Je, tady to je ono. A to je celé. Oh, dívej, Dick Steel. Nahatá skoro Dick Steel. Ale co dělej, holky?
More. OK. Co je? Ne, nic. Mám pokračovat? Promiň. Dobrý. Promiň. Kamo, tady v Ostravě jsou ostré holky. Holky jsou píjí. Hnedka ti vysvětli. Oni ti dali kombat. Pokračuj. Hnedka na zemi grappling. Pokračuj, dál. Pokračuj. A přitom se hádají, víš co? Který žák jeho p***a. Že starého 14 ročné baby vypískali. To je, ale... Ano. Ano. A co jim ještě hej? Tak počkej, já jdu. Ty nejde, že... Počkej, kam jde? Kam jdeš, tak tady nemají, dělej práci svoji. Ježiš. Ne, ty zástroj. Oni mě p***čili při první větě. Já jsem řekl, jak je možné, a oni, no, jak je možné, a já, a vypadí, nemám co říct. No, značí se to? Je to live streaming. To je live streaming? Jasně, co tady máš, Braško? Můžeš mluvit česky. Braško, we are coming here. You can come there to do this. Zkus? Pojď, Braško. Whatever. On se opět tak mluví polsky, německy. To pojď po polsky, já rozumím po polsky. Můžu opět mluvit polsky? Zadávej. Rozumím po polsky. Počkej. Pěnč. Sekund. Já to co musí povědět. Inventor. No dávej. No, točíš, která kamera? Jasně. Která kamera? Ale 450 lidí. Wir machen paranoid, GPS und Kamera, ich werde paranoid. Easy. Dobré. Trasko, easy. Dej ste hele, víco. A já mu mogu rozhlasovat. No tak kurva, já mám. Ty sekundy jesteš kurva. Z druhého města. Minule jsem na Twitchi sledoval to. Teraz tam má 500 lidí. Jake Paul a ten Fury. Jo, potom. A byl dobrý a Fury vyhrál. Vyhrál, víš co, za darmíku. Fury byl lepší. Oh, vypadla mi cigara. Ne. Nechrák ruši taky, ne. To přijde tady nějaký chudák, zvedne si to. Ok, to já nevím, jak to chodí. Myslíme na ně. Ok. Já nemám telefon. Tak nemáš telefon. Já nemám telefon. On nemá telefon. Volám ti. Pa to někdo zvedne, běž ven. Ale kámo, kde to nechal? Já nevím. Jseš nedostupnej. Co? Jseš nedostupnej. No tak to je volám ti a jseš nedostupnej. Ty p***o, odtaď je telefon. Ale jak p***o? Ale jak, já nevím. Díky moc. No, dobrý. Jděte, směj se, čus. Šéf, jak blázen. Kamošku. Ale kdybych ho nechal. A nebo na baru, jsi tam platil, tak to... Ne, já jsem neplatil. Poslouchej, kde jsi naposled poslouchal, teda používal telefon? V auře. To ne, to jsme si kontrolovali ještě. Já jsem ani v autě, já si myslím, že jsem si dal pozor. A ty máš iPhone? Jo. To vypadáš v lokaci. A když tam jim mám vyplou, vole Luci. A, tak Luci je mě hlídá, víš, já na Kamošku. Já jdu jí nakupovat. Na to bych nereagoval, reálně? Šel bych dál. Reálně? Šel bych dál. Poslouchej, podívej se na mě. Jsi v pohodě? Yes. Jsi moc? Yes. No... Řekni, že jo. Little bit. Jsi hodně. Ne. Mohl bych být hůř. Takže si uvědomíš, co říkáš? Yes. Ty jsi čus, kamoš. Mě si říct, že ne, vole. Ale kamo, já nemám ani cigarety, chápeš? Ale cigarety máš p***i, jde o tvůj telefon, ty i***te. Do p***i! Díky, s***ne. Jestli jste mi to ukradli, p***o. Zdravím vás všechno, m***ky, s***ne. Ty sám bohu. Jestli to nebudu mít v autě. Každý klub projdu. Kamu, ale content, jako mám on vždycky udělá. Že mě si musí zdat vždycky to samé. Někdo volá. Yes? Je no. Mamelon phone? Že pri ČSOB Fantasia Book píše Luca, že teda volá Luca, že tam je. No řekni, že jsme tady a chci ten telefon, kámo. Dám ti všechno. Ale drž p***. Luca, ví polohu toho telefonu. Ne, to no, čeho ta ČSOB není? Drž hubu, hej! Promiň, mluv. Kámo, to je telefon za 20 tisíc, p***. On tady hulák. Braško, all good, all good. Braško, já ti říkám, že na tebe jsme tu p***u takové komando, že to je p***. Ale co na mě, Luca mi volala, tvoje přítelkyně, kdybys nevěděl. Okamžitě, vidějte můj telefon. A co ti říká tvoji polohu toho telefonu, ČSOB, vole, nějaký. ČSOB, no tak paradizu máš ho v autě. Jo? Jo, bo to je tvoje ČSOB. Hej, s kým si, vole, p***u, budeš otevírat hubu? Drž hubu. Hej. Braško, ukradli mi telefon, chápeš? Ty jsi f***. Klid běž, vole. Ty máš můj telefon, co říkáš? Hej, nech toho. Že počkej, jo, ti to určitě přítelkyně. Že, tak jestli tam bude pro tebe na tu studoni, zmlátím tě sama. Mluvím za telefon!
Klid. Co je? Jak jsem mohl ztratit mikrofon? Mikrofon. Teda telefon. To nebyl spolužel. To nevím. Do p***. Lucie, čumuchej. Čumuchej. Poslouchej, co bys ty dělala bez té Lucie, more. Lásko, chápeš? Poslouchej, Lucie ti vyčmuchala všecko. Ano, však jo. Ať už tebe, tak telefon, chápeš? Ale já jsem jí zakázal polohu. Ale co? Já jsem jí zakázal polohu. A jak, no? Protože víš co? Já jsem si šel koupit pivko. A víš co? Ona mi psala, co tam je vaxi. Takže jsem to zakázal. Ty jsi k***. To teď co je horší? Kámo. Víš co je horší? Jo, já zvedí na to. iPhone 13 ve Fabii 1. Poslouchej, jako nemusím, poslouchej, zhodneme se tady, teďka, na začátku, studon, že to bylo úplně za p***u, jo. Jako výlecem? Totálně. Byl. Totálně, jako. Byl. Byl to totální disaster a v životě, poslouchej, a v životě bych sem jako nejel znova. To jsem rád, že jsi to řekl. No. To jsem velmi rád, že jsi to řekl. Paradisko, otevři nám. Tak s vámi, jestli bude po telefonu, ukáž. Budu doufat. Ukáž. Modlím se. Je tam? Lásko! Je tam? Je tam? Ty b***, je tam! On je tu, chápeš? On je tu! Normálně iPhone 13 je tady, b***, já jsem myslel, že jsem ho ztratil, Bráško. Gratuluju, hej. Ty b***, já měl strach jak m***, Lásko. Mějte se. Mějte se, panové. Promiň, ale omlouvám se. Really s***. Mějte svoji holce a ne mě, jo? Děkuji. Bráško, čau. Když budete mluvit, no?